Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u informačního videa ze světa Arku, které se tentokrát bude týkat SOTF 2 Revival modu a navazujícího projektu. Jehož logo vidíte právě před sebou. Vývoj modu SOTF 2 Revival mod dál pokračuje. Podařilo se nasadit, rozchodit obrovský patch, který upravil řadu věcí a hra se stala tedy mnohem hratelnější. Podařilo se upravit mapu, na které se hraje, aby byla lépe průchozí, aby se lépe hodila na tuto kompetitivní verzi Arku. Zkrátka Ark Survival of the Fittest 2 mod jede dál. A Deky, který se z toho vývoje trošičku stáhnul jako jedna z klíčových postav, se v okamžiku, kdy už to začalo být použitelné, rozhodl začít s pokračujícím projektem, který se jmenuje SOTF League, tedy Liga SOTF. A jak tušíte, prostě budou to turnaje v SOTF 2. A jako základní brána, informační brána pro vás bude sloužit sotfleague.com, webová stránka, na kterou se právě tady teď díváme. Na celkem třech záložkách se dozvíte řadu informací a máte tady odkazy i na Discord server, který je tedy velice živý. Je tady odkaz i na Twitch kanál Dekyho, který je teď nazvaný SOTF League, a je tady i Twitter. To vám asi neukážu, protože Twitter nemám a nepoužívám. Co se týče této stránky, tak je tady jednak video, jak vlastně se můžete zapojit, jakým způsobem nainstalovat mod, jakým způsobem si dát do oblíbených adres servery SOTF League a jakým způsobem tedy se připojit ke hře. Je to docela přehledné video a nemusíte vlastně ani úplně rozumět angličtině, ale vidíte, kde co máte napsat, kam kliknout, a je to dost návodné. Takže to je velice důležité a pokud se budete chtít připojit, tak zcela určitě se do toho puste a dejte si ty správné servery tam, kam potřebujete. Tady je právě k tomu popis. A hned na té první stránce je tady jenom velmi lehce naznačeno, jak to bude vypadat v lize. Bude se hrát free for all, 2 versus 2 a 4 versus 4. Tedy prostě singly, dua a squady. A tohle jsou v podstatě jenom takové testovací teď údaje. Ještě vlastní liga není spuštěná, ale můžete se podívat, jakým způsobem vlastně budete jakoby ohodnoceni a zařazeni. To hodnocení, tak jak je nastaveno, to se můžete dozvědět aktuálně právě na Discord serveru. Takže tady se můžete podívat a vidíte tady určitě nějaká známá jména, pokud se o SOTF nebo SOTF 2 alespoň trochu zajímáte. Takže tímto způsobem budou aktuální přehledy, jak to vypadá. Pak tady máte samozřejmě stránku s informacemi a důležité je tedy vypíchnout, že tady budou různé servery, na kterých budete moct hrát a získávat právě body, a všechno to bude automaticky se načítat. Už to dosáhlo té úrovně, že prostě tady budete vidět své žebříčky. A začíná se právě v lednu. A v lednu se začíná i s odměnou 500 euro, které bude rozděleno mezi FFA, tedy singly, a dua, tedy ty dvojice. A když budete mít zájem, tak můžete samozřejmě také přispět, k čemuž tady vyzývají. Jinak jsou tady taky informace o serverech, které tedy jsou určené pro SOTF League, takže je jich tady celá řada, vidíte, v jaké lokaci se nacházejí. A samozřejmě jsou tady zmíněna pravidla,
která jsou úplně standardní, co se týče SOTF, to znamená žádné týmování tam, kde není povolené, nesmí se využívat různé exploity, nějaké chyby ve hře, které nebyly určeny k tomu, aby fungovaly tak, jak ve skutečnosti fungují. Nesmí se tam prostě používat vulgární mluva a nadávky a rasové útoky a tak dále. A samozřejmě je zakázaný stream sniping, to znamená, že si pustíte stream nějakého hrajícího hráče a budete se snažit získat informaci, kde je, co má, jestli ho máte napadnout, nemáte napadnout, zkrátka podvádět. Takže tahle pravidla to budou určitě velmi striktně dodržována, budou tam administrátoři, kteří se o to budou starat. No a konečně to, co se bude chystat a to, co bude oznámeno, a to je velmi důležité a o tom budu mluvit za chvilku, je Hall of Fame, kde budou prostě zveřejněni vítězové za každý měsíc. Ještě přesná pravidla, jestli se to pro každý měsíc vyresetuje a bude se začínat znova, nebo jak to bude fungovat, známa nejsou, ale jak říkám, o tom budu chtít mluvit teď v zápětí, protože dnes od 7 hodin středoevropského času by měl začít takový úvodní upoutávací turnaj, který je pojmenován Content Creator Clash a po něm bude oficiálně spuštěna SOTF League. A aby jsme se na to podívali trošku blíž, tak budeme se muset přesunout právě na ten Discord. A právě teď se tady koukáme SOTFleague.com Discord server, takže vedle SOTF Revival modu, který má vlastní Discord server, kde se vlastně vyvíjí ten mod a jeho základní vlastnosti nastavení, tak tady máme ještě další, který se bude týkat právě těch soutěží, těch turnajů, které velmi zajímavé budou mít třeba trochu odlišné nastavení, než bude výchozí v SOTF 2 Revival modu. Dostaneme se k tomu, lehce vám to se pokusím přiblížit. Co se týče struktury, tak zatím je takhle jednoduchá, jsou tady oznámení o testovacích hrách, o tom, jaké novinky vlastně ve hře jsou. Mimo jiné, oproti SOTF 2 Revival modu je tady už nějaký další mod, který slouží pro automatické zařazování věcí do rychlé lišty, tedy Auto Equip, Advanced Auto Equip. Velmi zajímavá věc, pokud vás to zajímá, tak se na to podívejte, docela inteligentně to zařazuje nebo nezařazuje položky právě do těch rychlých voleb. Jsou tady prostě informace tak, jak šel čas, jak se zkoušelo, jak se testovalo a tak dále. A zřejmě tady se dozvíte i další informace, které se budou týkat vlastního ostrého provozu. Co je důležité říct, tady jsou zase aktualizace, že úplně v poslední iteraci přidali do hry, kromě zvířat, která najdete v klasickém SOTF 2 Revival modu, i Juterana a Gachu. Velmi zajímavá záležitost. Dál, jdeme dál, máme tady Ranked Clusters, tedy jsou tady zase odkazy na IP adresy, které budou používány v rámci SOTF League. Pravděpodobně dojde k aktualizaci se spuštěním. Pak je tady Tournament a FFA EU1, FFA EU2. Zkrátka, tohle je velmi, velmi zajímavá věc. Pokud vás zajímá jenom taková rychlá informace, co se v nějakém zápasu děje, třeba na tournament serveru tady, tak to je ono, tak je tady automatizované přidávání, co se ve hře stalo. Takže hráč byl eliminován, někdo byl zabit meganeurou, byl někdo zabit jiným hráčem za použití luku a tak dále. Jsou tady události, které jste staly The Beast Within, kdo potom třeba zahynul,
Tohle je takové to online zpravodajství, které můžete na nějakých zpravodajských serverech třeba vidět. Velmi, velmi užitečná pomůcka, kde vlastně i vidíte plus minus podle toho, v jaké části hry to je, protože tady začalo to 22:44 a 22:48, teda stala se tahle událost a poslední je 23:33, a můžete si spočítat, kolik uběhlo už času od začátku hry. Takže tímhle jsem velice byl překvapen a beru to opravdu s velkým povděkem, že aniž byste třeba museli se dívat na zápas, třeba ho ani nikdo nevysílá, tak se můžete dozvědět, co se v něm dělo. A je to tady dostupné i zpětně, takže můžete si kontrolovat, kdo je jak dobrý a jaké zbraně používá nebo jaká zvířata ochočuje. Pak jsou tady lobby, sekce, kde je tournament info, tedy kde budou informace právě o turnajích. Je tady chat, kde budete moct diskutovat, klást otázky týkající se tady turnajů. Je tady main chat, kde probíhá opravdu velmi živá diskuze a je tady spousta příspěvků různé kvality, různé to pošťuchování, dehonestování protivníka a tak dále, ale to se teď nově přesunulo tady do salt chat, kde tady nerušeně si můžou nadávat do Aleluja. No a vedle toho jsou tady samozřejmě i sekce s těmi hlasovými kanály, kde soutěžící buď to si jenom volně pokecají v nějakém tomto kanálu, anebo budou se účastnit komunikace právě v těchto hlasových kanálech, které jsou určeny buď to pro dvojice, anebo tady jsou dokonce i pro čtveřice. Tak a jedna tady velmi důležitá informace a na tu se budeme muset asi tady podívat, kde pak to máme. Tady tournament, ano, to je právě ta informace, kterou vám chci říct. Takže mluvil jsem o tom v podstatě takovým navnaděním na celou SOTF League má být Content Creator Clash, tedy střet tvůrců obsahu, kde by se měli objevit známí youtubeři a hlavně tedy streameři na Twitchi, kteří hrají, a nebo možná do budoucna budou hrát SOTF 2. A to bude tedy zahájeno v 7 hodin. A následně tedy bude spuštěn oficiálně celý tento projekt v rámci Ranked Server Network. Se budete moci zapojit do jednotlivých soutěží a ty úvodní budou taky komentovány dekim, takže nejenom tedy Content Creator Clash, ale i následující ostré zápasy bude na Twitchi vysílat a komentovat deky. A pokud se chcete už navnadit, tak právě na tom Twitchi si vyhledejte SOTF League, SOTF League, a aktuálně jsou tam ještě k dispozici dvě vysílání a doporučil bych vám pro takové úvodní seznámení tento stream Death Place SOTF 2 Pre-Qualifiers. Je to komentováno dekem a je to velmi, velmi zajímavé. Tohle, myslím, bylo už bez komentáře. Takže dnes v 7 hodin, pokud vás SOTF zajímá, určitě si nalaďte právě tenhle ten kanál na Twitchi, seznamte se s tím, jaká ta SOTF League bude, třeba vás to chytne alespoň na sledování, anebo se budete chtít i sami zapojit a sami si zahrát. Takže mějte se hezky a zase někdy na viděnou.